Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 6.13. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. A jsem si nezáměrně pohnul s mapou, ale tohle vypadá, že jsme v nějakém satelitu. Tímto zdravím Lukáše s Májou, pravidelné diváky, a jsme na Jižní Moravě. Lukáš s Májou hrají Kde to sakra? A taky na Lukášově kanálu můžete najít jejich videa, vřele doporučuji, protože oni se vyznají v architektuře mnohem líp než já. A taky v památkách. Takže pokud chcete, můžete je sledovat. Jak říkám, vřele doporučuji. Protože sice nenatáčí každý den, ale mají jiný herní styl než já a určitě vás to bude bavit, věřím, že ano. Teda jenom doufám, že se z téhle obce vymotám a dostanu třeba i nějakou nápovědu. Tamhle to vypadá, že by mohlo něco být. Nějaká Podolí. Protože Podolí je u Brna. Já mám pocit, že tohle bude... Šlapanice Vyškov Brno, jo. 430 mezi Vyškovem a Brnem. A... Šlapanice jsou blíž k Brnu, že jo? Tady, Podolí. Tak si to hodíme hezky pod dálnici. Hezky uprostřed. A je to tam Podolí, okres Brno-Venkov. 1500 obyvatel. Na to, že mají 1500 obyvatel, tak poměrně málo informací bylo. Ale s tím nic nenaděláme. Ty brďo. Wow. Tomu říkám brána do kostela. A i ten kostel teda stojí za to. 100% Morava. Protože takovéhle kostely by v Čechách nepostavili. Lesnice, Velké Bílovice, Hodonín, Průšánky. 423. Lednice, Hodonín. To budou jiné lednice asi. 423. Tady. Průšánky jsou 4 kilometry. Možná Velké Bílovice. Ne, Velké Bílovice jsou 3, takže Moravský Žižkov v tom případě teda. My jsme přijeli tady o to. Pana Maria Vítězná. Ty brďo. Strašně zajímavý kostel teda. Zajímavé. Moravský Žižkov, okres Břeclav. Je jednou z nejmladších obcí okresu Břeclav. Škoda, že tady nejsou žádné bližší informace, kdy třeba vzniklo tohle město. Nebo obec teda. Jde, pojďme dál. Teď si jenom lámu hlavu kudy. Asi tudy to zkusím. Zatím bych to dal někam třeba na Svitavsko. To je takový můj prvotní dojem v tuhle chvíli. Ale můžu se plést. Co pak to je tady? Po? Podmoky? Tyjo, Podmoky. Neměl jsem tohleto, když jsem teď nedávno hrál Kde to sakra? Podmoky. Jo. Dobrý, ještě něco v té hlavě zůstalo, když jsem hrál Kraj Vysočina. Ten název. Ten název mi zůstal v hlavě.
Ono tam málo kdy něco zůstane, ale když tam něco zůstane, tak o to víc si toho člověk musí vážit potom, že jo. Tak tady máme hlavní číslo, nedostaneme. Jo, ne. Lechovice. Tyjo, ani tady nebude číslo. Pětka nějaká. Že by patnáctka třeba. Jevišovka 53, hele. Silnice 53 a Lechovice. Tyjo, kde je 53? To je 54, 55. Tyjo, ale 53. Jo, tady je. Aha. Takže my jsme někde v tomhle úseku. Lechovice tady jsou. My přejíždíme přes vodu. Je tady. No, vodu, no. No. Jo, moment. Moment. Oni udělali obchvat. To je blbý. Teda jako pro ně je to dobrý, jo, ale mě to teď trošku komplikuje situaci. Já mám pocit, že jsem někde tady. Dobrý, Lechovice, okres Znojmo. Dobrý, tam byla přeložka, protože postavili obchvat. Dobrý, tak to dopadlo líp, než jsem si myslel, protože v jednu chvíli jsem začal docela panikařit. Tak, ze satelitu rychle pryč a... Byly tam docela kopce. Pocinovice. Pocinovice mi teda nic neříkají. Auto nás předjíždí jako o závod. A jako na tohleto snímkovací auto asi nejezdí moc rychle, takže... Asi řidiči nemají dost trpělivosti, co pak to tu máme. Chodská Lhota. My jsme byli v oblasti Chodska. A pozor. No jo, do Mažlice Klatovy. Jsme na 22. Pocinovice. Tady byla odbočka na Chodskou Lhotu. A my teda přijedeme sem. No a rázem se změnilo počasí. Ale jo, já si myslím, že by to mohlo sedět. Jo, Pocinovice, okres Domažlice. Máme to zase pod 10 minut, tak jak včera. Takže já jsem víc než spokojen. Chtěl bych vám samozřejmě velice poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.